slyšela jsi to? Jo, Emi, já to dělám opatrně. No, dobře, a teď tu druhou stranu. Pomaličku. Je, to je příjemný. A teď ty musíš se položit, jinak na tebe nedošáhnu. Tak? No, to je opravdu příjemný. Tak, mami, mě už to nebaví, tak já jdu do postele. Ale teď jsme zrovna začali. No, tak dobře. Mami, a teď, když už jsem v posteli, tak mi můžeš vyprávět nějaký příběh. No, a jaký by si chtěla příběh slyšet? Mně už nic moc nenapadá. Možná by si mi mohla vyprávět, když jsi byla malá, jaký to bylo s tetou Magdou a tak. No, to už je ale pěkně dlouho, když jsem byla dítě. No, na co si tak ještě pamatuju? Ležela jsem v posteli a spala jsem. A pak přišel strejda Petr. Klára ještě spí, tak to je nejlepší čas na moje vystoupení. Makarena. A? Tak co, Kláro? Líbilo se ti to? Okamžitě zmiz mýho pokoje. Ale to je teďka v rádiu úplná hitovka. Oh, ten je tak otravný, vždycky chodí ke mně do pokoje. Tomu někdy vrátím. Mám tady ještě někde ten sliz. Tady. A teď mu teda ukážu. Tak, budu dělat jako, že spím. Ha, ona zase spí. Tak, a druhá runda. Makarena. Co to je? Au. Makarena, aj. Haha, to máš za to, že odlezeš do mýho pokoje. Au. A teď už zmiz, Petře. Ale já jsem ti jenom chtěl něco zahrát. Okamžitě zmiz. Mám ještě zatancovat nebo tak? Ne, ale Kláro. Tak já zase přijdu později a ukážu ti celou písničku, anebo nějakou jinou. A ten tak otravuje furt? Jo, pitomí písničky, koho to zajímá? No nejdřív si uklidím zpátky ten sliz. Dobré ráno, Kláro. Nemohla by si pro mě něco udělat? No jasně, mami. Mám dát pozor na Magdu? No přesně tak, to by bylo skvělý. Já už jsem tady nachystala nějaký hračky. O, moje malá Magdo, jsem zvědavá, jaká budeš, až vyrosteš, jestli jako já, nebo jako Petr. No, ale bohužel je úplně jiná než my dva, ale já ji mám přesto ráda. No, to byla opravdu divoká doba, kdy jsem byla dítě. Hlavně Petr a já. Ale mami, strejda Petr, ten mi připomíná Juliana v tvém příběhu. No, možná jsou tam nějaké spojitosti. A ty máš taky dva sourozence. No a já budu jako ty, až vyrostu. No, ty budeš opravdu skvělá mladá žena, to jsem si jistá. Jenom aby se nějak nezačala podobat Juliánovi.